vyhlášený hostinec. Oběd bude přesně ve 12. Whisky and soda, jediný nápoj hodný gentlemana. Se ocitá ve stavu bezvládí. Počkej, já ti dám. A zachránit ho mohou pouze dva rozhádaní bratři. Zkouší se to snad nějaký nový tanec? Oni nás vyhazují. Hostinec u kamenného stolu. Ve středu ve 20.00 na CS Filmu.